Ahoj kamarádi, dneska jsem si pro vás připravil řezné a brusné kotouče na beton a dlažbu. Tak, máme tady diamantový řezný kotouče na keramiku, mramor a dlažby od polského výrobce Dedra. Tady co jsou řezné kotouče 115 mm, jsou vzduchem chlazený, proto tam mají ty otvory a jsou ultra tenký ten kotouč je ultratenkej, to znamená, že se s ním dobře řeže, dobře se s ním pracuje. Je tam ultratenkej řez a ten střed má silnější, aby se ten kotouč dál dobře upnout a aby se nevlnil. Většinou tyhle ty kotouče používají profesionálové, takový kotouč stojí většinou kolem 700 až 1000 korun. Od téhle dedry ho pořídíte za dvě za 3 stovky, což si myslím, že je úplně super. A další tady máme brusný kotouč, taky v velikosti 115. Je to turbokotouč na broušení betonu. Pokud se vám zvedne podlaha, nebo budete předělávat právě dlažbu a budete potřebovat odstranit starý lepidlo z podlahy nebo starý beton, tak použijete tenhle brusný kotouč pro odstranění betonu. Dáte ho do úhlový brusky, velikost 115 nebo 125 a přibrousíte s ním beton třeba pod dveřma, pokud se vám zvedne podlaha, je to segmentový diamantový kotouč. Tady to je velikost toho diamantu, vejška, což je nějaký, řekněme, 6 mm. Tenhle ten kotouč, pokud se s ním brousí, tak se určitě nechladí. Jo, sice to většinou dost práší, ale ono, kdyby se to chladilo, tak by se to patlalo v uvozovkách. Jo. Naopak, naopak keramický, e, kotouč na řezání keramické a dlažby doporučuju chladit, Jo, je tady vzadu vodou. Ten kotouč je chlazený vzduchem, proto má ty dírky, ale doporučuju chladit vodou a je to z jediného prostého důvodu, aby se tak neprášilo a aby se lépe odvádělo teplo. Doporučuju to rosit nějakým rosičem, nějakým rosičem vodvokeny třeba. Jo. Tak, pokud se vám dnešní video líbilo, jsem za to moc rád, budu rád, když dáte odběr mému kanálu a Dáte mi like. Díky moc kamarádi a budu se zase těšit u dalšího videa.